Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video a dneska se chci podívat na hardwareovou peněženku Ledger Nano S+. Hned na úvod, víte, že mě tohleto téma baví, zajímá, zároveň hned na úvod říkám, že je velmi specifický, je velmi na začátku, je to plný schému a podvodu a mým cílem vám teďka není tady ten produkt jakkoliv jako prodávat nebo tlačit vám ho, ale pokud se v kryptu pohybujete, tak potřebujete hardwareovou klíčenku. Vysvětlím. V principu máte dva druhy hardwareových klíčenek, respektive hardwareových peněženek, walletky, který uchovávají vaše privátní klíče. Máte hot, horký, to jsou ty, které jsou připojení do internetu, to znamená, to jsou peněženky, které máte třeba v rámci webového prohlížeče, a la MetaMask. MetaMask je strašně fajn, protože vám umožňuje rychle komunikovat s tím kryptosvětem, ale pokud ho používáte jako peněženku, kde máte hodně peněz, tak je to velmi nebezpečný, protože ta peněženka je vlastně neustále připojená k internetu a tím pádem je neustále pod teoretickou hrozbou, že se jí něco stane. Proto existuje takzvaný cold storage, jakoby studený, chladný úložiště wallets nebo peněženky, který právě k internetu připojený nejsou. U nás jsou nejvíc používané dvě varianty, Trezor a Ledger. Trezor jsem tady už testoval, mluvil jsem o něm pár let zpátky a pro mě Trezor je ta varianta, kterou já používám primárně na Bitcoin a jenom Bitcoin, zatímco Ledger víc používám na Ether a primárně NFTčka, protože jejich aplikace to právě teďka podporuje, tak se s tím lépe pracuje. Takže já každou tu firmu dělám trošičku jiným směrem, Trezor je pro mě víc bitcoinová záležitost, Ledger je víc jako Ethereum, altcoiny, NFTčka. Vy víte, že já moc do dalších altcoinů jako neinvestuju, ale zajímá mě primárně Ethereum jako počítač, prostě velký celosvětový počítač, než jako, že bych tomu říkal zrovna měna, ale potřebuji k tomu něco, kde jsem schopen jakoby co nejlépe s těma svýma privátníma klíčima pracovat. Ono, já používám od Ledgeru Nano X, což je ta, jakoby ta nejvyšší varianta, mám i ty předchozí Nano S. Ono mezi tím není moc jako velký množství zásadních rozdílů. Ta X-ka, ta, jakoby ta nejdražší nebo ta nejvyšší varianta, umí to, že funguje přes Bluetooth. Čili je schopná fungovat pomocí Bluetooth s vaším telefonem. Což je celkem fajn, protože můžete mít peněženku ve svém telefonu, což je ta aplikace Ledger Live, kterou oni používají. K tomu máte připojenou přes Bluetooth klíčenku, respektive peněženku a prostě potvrzujete platby z té peněženky, to znamená, pořád je to cold storage a přes Bluetooth jenom posílá ty příkazy do telefonu. Já se musím přiznat, že přestože vlastně tady tu funkcionalitu tady mám a ta samozřejmě ta peněženka má v sobě baterku, tak jsem to nikdy nepoužil, nebo nepoužívám to přes Bluetooth, nepoužívám to přes telefon, vždycky používám přes počítač, vždycky mám zapnutou VPNku a vnímám ten počítač a MetaMask jako to, co je pro mě primárně spojení. To znamená, mám to napojené na MetaMasku, MetaMasku potvrdím platbu a vlastně na té klíčence, která je připojená přes USB, jí tu platbu jako autorizu. Takže já spíš funguji tady tím způsobem, takže to Nano X, přestože má tady tu Bluetooth funkcionalitu, tak vlastně nepoužívám. Zajímalo by mě, jak to máte vy, jestli naopak pro vás je to klíčová funkce. Když jsem to kupoval, tak to pro mě byla klíčová funkce Bluetooth. Bral jsem to jako výhodu, ale vlastně teď je to pro mě všechno, jakoby, a hlavně ty NFTčka, napojený na počítač a USB-C. To je jedna věc. Druhá věc, která je klíčová, vlastně není až tak ta walletka, to je fakt jenom vlastně mikropočítač, ve kterém máte prostě uchovávání klíčů, ale spíš ta aplikace, kterou oni k tomu dělají, protože ta to posouvá mnohem dál a ona dneska umí to, že tam vidíte NFTčka, který máte, takže je to třeba klasický scénář, jo, který vlastně doporučuji, když taky vám, pokud byste měli nějaký jako větší obnos. Není vhodný mít jenom jednu jedinou adresu, takže já třeba v rámci toho svého Ledgeru mám několik adres. Každá ta adresa má, kdyby byla napadena, tak přijdu jenom o jednu tu adresu, nepřijdu o všechny ty adresy, které v tom Ledgeru mám. To je jedna věc, že mám více adres, mám jednu, která je opravdu jako cold, to znamená, že ji nepřipoju nikde k žádný webové stránce a v podstatě tam mám ty nejcennější věci. Pak mám jednu, se kterou komunikuju, ale musím to autorizovat na té klíčence, což je občas otrava, protože musíte třeba potvrdit 50-60 takových příkazů, než zautorizujete nějakou platbu nebo nějaký přesun. A pak mám ještě jednu peněženku nebo adresu, která je čistě v MetaMasku, to je ta hot. Tu používám na rychlou práci, to znamená, když něco rychle chcete změnit, tak já si to pošlu na ten MetaMask, tam to mám, směním to, prodám, vytraduju a pak to zpátky posílám to cold storage, posílám to dovnitř do té peněženky. Abych s tou peněženkou mohl pracovat a třeba právě s těma NFTčkami mohl libovolně přesouvat a nechtěli připojovat k internetu, tak právě musím pracovat s tou aplikací Ledger Live, kterou oni mají. Protože tam ty NFTčka jsem schopen vidět a v rámci té aplikace rovnou autorizovat přesun těch tokenů z jedné adresy na druhou.
což je to, co je vlastně ohromná výhoda. Zároveň ta aplikace umí ještě jednu věc, že k některým stránkám, které si chci připojit, tak můžu použít MetaMask, anebo oni podporují právě přímo rovnou tu aplikaci. Tady tam se objeví QR kód a já v podstatě to napojím jakoby, ne přes ten QR kód, prostě přes tlačítko, v tom webovém prohlížečem klepnu a já to přímo v té aplikaci Ledger potvrdím. To znamená, vy nejdete ani přes MetaMask, můžete to udělat rovnou Safari a vlastně použít tu aplikaci jako to zabezpečovací centrum a v té peněžence to jakoby mnohem rychlejš potvrdit, než když právě jdete přes zmíněný MetaMask. Čili abych to zjednodušil, pokud děláte cokoliv s NFTčkama, s jakýmkoliv obnosem, potřebujete cold storage, potřebujete peněženku, Ledger je za mě lepší na NFTčka než Trezor, právě díky ty podpoře, kterou má přímo v té aplikaci a možnost, jak se dá napojit na různé webové služby. To je za mě jakoby ta klíčová zpráva, kterou tady chci říct. Samozřejmě tady při zadávání máte klasický seed 24 slov. Asi jste slyšeli milionkrát, ale znova těch 24 slov si někam napište. Nikdy je nedávajte do žádný online podoby. Nefoťte si je, nikdy je nezdílejte. Nikdo je nikdy po vás chtít nebude. Já mimochodem používám ještě jeden trik, který můžete samozřejmě používat úplně stejným způsobem. Já mám víc klíčenek, víc peněženek a můžete udělat to, že ve více peněženkách máte stejnou adresu, respektive stejný klíč. Je to podobně, jako kdybyste měli dva iPhone v obou dvou své Apple ID. To znamená, když jeden iPhone ztratíte, můžete vzít druhý a ještě s ním pracovat. Jo? Chci vysvětlit, kdyby se mi jedna klíčenka rozbila, což se mi ochrém stalo, že mi jednou zamrzla a já si musel kompletně restaurovat, tak tu chvíli musíte jít pro seed. A pokud nemáte dostupný seed, tak v podstatě musíte možná někam dojet, nebo podle toho, jak je dostupný, ale když máte ty peněženky dvě, tak prostě vezmete druhou a dál pracujete. Takže já si vlastně dělám jakoby duplikáty těch cold storage, který mám na různých místech, ale mám je dostupnější než ten seed. Ten seed je extrémně dobře ukrytej, ale ty cold storage jsou jakoby dostupnější mnohem rychlejší, takže vlastně jakoby si duplikuju ty jednotlivé peněženky do těch dalších jako ledgerů, což pro mě právě v takových situacích může dávat větší smysl. Takže máš jako dvě peněženky na jednu adresu? Přesně tak. Jo, a mně se fakt jedna vytuhla a prostě vezmeš druhou a funguješ jakoby dál. Je to dobrý, že kdyby si ztratil seed, tak pořád máš ještě jinou, se kterou můžeš ty věci přeposlat někam dál bez seedu. Jo, protože tam je vždycky ta obava, co kdybych přišel o seed, jo? Co se tím může stát. Jo. Tak ta jediné řešení je vzít tu starou peněženku a přeposlat si ty věci někam jinam. A kdyby se ti rozbila, tak nemáš nic. S tím, že máš dvě, tak když jedna je kaput, tak i bez seedu jsi schopen ještě s tím asi tam pracovat. Ale je to fakt je to jenom privátní klíč, takže ten můžeš mít v 10 různých peněženkách. Asi úplně na závěr, samozřejmě Ledger podporuje hromadu altcoinů. Myslím si, více jak 5000 odlišných, takže samozřejmě jedna varianta, může to být zajímavý pro ty lidi, co nechtějí mít peníze na burze, což si myslím, že nechcete mít na burze peníze, chcete mít u sebe ve svý peněžence. Zároveň umožňuje dneska i nákup kryptoměn v rámci MoonPay, což je něco, co jsem zrovna dneska zkoušel, že MoonPay je teď jako velmi populárně, má hodně reklam na světě. Tak to je něco, co funguje, pokud máte platební kartu, která vám umožňuje nakupovat krypto, což mě zajímalo mimochodem, jestli máte banku, která vám tady to umožňuje, protože většina bank a většina služeb to vlastně jako zakazuje, že jo, nákup na kryptoburzách. A tam jako pokud samozřejmě vám to banka nedovolí, tak nemůžete krypto nakupovat. Ale znovu, pokud za mě vlastně to nejzajímavější, že ty tokeny jste schopni přesouvat v rámci té aplikace a nemusíte tu peněženku připojit k žádnému online úložišti. Samozřejmě ta aplikace se připojí k online úložišti, ale věříte víc aplikaci toho výrobce, než prostě nějaký třetí stránce, kde můžete mít nějaký podvrh, protože jste v Discordu klikli na špatný link a teď vás někdo chce odrbat. Možná ještě poslední rada na závěr, vždycky tady ty věci kupujte nerozbalený, originální. Nikdy bych to nekupoval z druhé ruky, protože nevíte, jestli ta peněženka nebyla nějakým způsobem jako poškozená, takže vy se tam zadáte svůj seed a někdo bude třeba schopen ten seed odchytit cokoliv. Je to paranoia velká, ale tady v tomhle světě, který ještě jako není regulovaný a je to jako velký divoký západ, tak si myslím, že je jako ultra důležitý být ultra bezpečný, takže vždycky kupujte jenom ten produkt, ať už je to Ledger nebo Trezor, samozřejmě vždycky musí být jako sealovaný, zabalený, neporušený a bez toho, aby vám ho jako kdokoliv jiný setupoval, samozřejmě vždycky si to musíte nastavit sami a vždycky se musíte starat o ten seed. Znovu opakuju, mým cílem tady není vám tlačit nákup kryptoměn, ale spíš vám vysvětlit, jak ten svět funguje a jak se v něm když tak bezpečně pohybovat. Díky moc za váš čas, jsem zvědavý na zpětnou vazbu, jestli používáte hardwareové peněženky, jestli Ledger, Trezor, proč tu, kterou jste si vybrali a mějte se fajn. Ahoj.